Takže ahoj lidi, tady vás mu a vítejte již u 12. dílu z naší série na hru LEGO Lord of the Rings. Minulým díle jsme zničili Sarumanovu věž a zároveň jsme dokončili misi tady s Frodem a dalšíma a ukončili jsme druhý díl Pána prstenu. Teď jdeme na další misi. Tak jdeme na to, počkat, jo, můžeme hrát i za Glooma naštěstí. A kde je Gloom? Jo, přímo za náma. Tak, řekl bych, že tahle jeskyně bude jasně pro Froda. Kvůli jeho světlu. Tak, Same, teď ty, vykopej to. A sestav to. No tak sestav to, díky. To už bylo ve starý díle. Aha, tam se vlastně za to neklikalo takhle káčkem. Tak. A teďkom zmáčknu tohle a schodit to. A ze zničených částí to sestaví. Frodo, to je tvůj problém, že tam jdeš. Nemáš tam co dělat. Frodo, přestaň tam chodit. Přestaň tam chodit, chlape. To je jeho problém. Je, tolik ťuplíku. To se hodí. K čemu jsem to vlastně dělal? Sakra, tady jsou hlasitý zvuky. Tohle se musí dát rozbít nějak. Ani se z toho sestavit ne. Vůbec tady se nic nedá sestavit, že jo? Vůbec ne. Já jsem jenom slepej vůl. Tak. Sakra, proč jsou ty zvuky tak nahlas? Mám takový pocit, že když bychom měli luk, tak bychom... Ale kdo tam může jít? Frodo pochybuje, že tam může jít. A kdo by tam jiný mohl? Tohle se nedá rozbít. Tam byl jenom ťuplík. Tady nic není. On se dá potom celou dobu vyskákat. A to není fér, vždyť tam nejde jít nahoru. Lume, co ty? Zvládneš to? Že to řešení je jednodušší, než bych čekal. Sadím se o cokoliv, že to bude jednodušší, než si já myslím. Tady je zeď, po který má vylíz Gloom. Vůbec mě nenapadlo jít dozadu. Tak. Samé teď ty. Co to? Jo, to se hodí tam. Smím požádat o trošku malinko tiší zvuky, jo? Děkuju. V té oblasti je to fakt moc nahlas. Ne tohle, chci to lano. Teď to schoď. Frodo, vrať se laskavě. Nechoď tam. Co
to má zase ten Frodo za nápady chodit na náhodný místa. Chápu, že tě ten Mordor láká. Ale věř mi, nechceš tam jít. Zabije tě to. Tak, vyskoč. Přeskoč na druhou stranu. A rozbíj tohle, ať je to cokoliv. A sestav zbytek té části. Tak. A je to rozbitý. A můžeme opět sestavit schody. Nebo přesně můžeme dostavit schody. To je přesnější termín. Tak. Už jsem chtěl říct. Už jsem si myslel. Nazgul na drakovi. Tak. Ne. To je ta moje chamtivost, tak jo. Řekl bych, že teď nemám moc na výběr a musím jít tudy. Tak pojď. Vylez po těch schodech. Frodo, teď ty. Skoč a jdi nahoru. Glume, teď ty. Vylez nahoru. Tak. Rozbíj tohle, určitě se to bude hodit. Tak a pojď dál. Aha. Taky bych tu měl si něco zneškodnit. Samé teď ty. A je to. Jdeme dále. Dotáhneme to sem. A vylezeme nahoru. Frodo, vejdeš do té jeskyně, určitě tam bude něco zajímavého. Tak, kromě té truhly tam už nic asi nebude, co? A kromě kamene samozřejmě. Tak sejmi to. Samé, teď ty. Sam neglum. Sejmi to slame, jo. Protože se přesně jmenuje Slam a ne Sam. To byl jasný troll. Zurvejš. To je rozbít. Potom asi Glum nemůže líst, že jo? Dobrý, stačí to rozbít. Glume, vylez nahoru. To zvládneš. Tak. Rozbít celou tu pavučinu. Geniální nápad. A. On se z toho něco sestavuje zase. Dobře. Takhle lehký Glum mohl pohnout s tím velkým šutrem. Budu dělat, že mi to dává smysl. Tohle je jasná díra pro Sama. Samé. Budeš tak hodně a vejdeš dovnitř? Díky. Tak. A teď
zakopej to, ať vyroste rostlina. Mimochodem, má brzy vyjít nová LEGO hra LEGO DC Villains. Už se těším, tu si rozhodně zahraju. Nejenom protože mám rád DC zloduchy. Tak, vzhůru nahoru. Nahoru po schodech, ještě vejš, vejš. Ještě vejš, a je to. Exhausted. It's that golem. It's this place. It's that thing around your neck. I could help a bit. I could carry it for a while. Carry it for a while. Share the load. Share the load. The load. The load. Get away! I don't want to keep it. See? I just want to help. Go home. You can't help me anymore. Teď jdeme do jeskyně. Hádám, že to bude ta šelobová jeskyně. Doufám, že se jmenuje šelob, jinak jsem, jak jsem na tom hodně špatně. A ty pavučiny by mi přišly už podezřelý. A ty hromady pavouků tady spolu s nimi. Rozbít. Dobře, kašli na to. Máme jenom dvě postavy, naštěstí. Hromada pavouků, kámo. To ti nepřijde ani trochu podezřelý, že tu jsou miliony pavouků. A tenhle obří pavouk ti taky nepřijde podezřelý, jo, Frodo? Prostě do toho dá ránu, do takový hromady kamenů, malej hobit a bum, je to rozbitý. Proč? Protože to dává smysl. Tak, rozbij tohle, tohle, tohle. Vem si Glooma. Frodo, rozsvěť tam prosím tě. Gloom se bojí pavouků. Tak, vylez nahoru Gloome. Gloom se postará o to, že pánešek vejde do pasti. A až pánešek vejde do pasti, pak my budeme pánešek, protože budeme mít miláška. Slečna Šelob se už o to postará. Že my budeme mít miláška. A on nebude mít. Vejdi dovnitř, Frodo. A posviň na ty pavouky. Já jsem se rozhodně lekl toho kostlivce. Hashtag nízkorozpočtový jumpscary. Nepřítel je na blízku, Frodo. Tvůj meč svítil. Pojďme hezky dál. Tak obří pavučiny ti fakt nepřijdou podezřelý, ani trošičku. Dobře. Nebudeme řešit Froda a jeho nepodezřívavost vůči Gloomovi. Přestaň vyndávat ten meč a světlo. Řekl bych, že tohle musíme rozbít. Protože jak je známo, když poblíž jsou takovýhle věci, musíme to rozbít. A jichom získají další věci. A je to.
Proč se držíš tamhle toho? Když by ses měl držet něčeho jiného. A už jsme u konce, hádám. Jen stačí tohle rozbít. Sejmout tohle nejspíš. Což pochybuji, že bylo potřeba sejmout. Aha, tamhle. Musíme tam hodit všechny ty kameny. Druhý kámen. Třetí kámen. Řekl jsem třetí kámen. Aha, špatný tlačítko. Třetí kámen. Hoď tam gluma, to zabere stejně dobře. Tak. Utíkací frekvence. Sekvence, tu jsem nikdy v životě neviděl. Sekvence, ve kterých se musí utíkat před nepřítelem. To je tak originální sekvence. Každá Lego hra to má. Doslova. Po kolikátý už běžíme takhle? Po druhý? Asi jo, po druhý. Tak. A je naštěstí, je to krátký. Tak, konec. Konec tajných schodů, který byly ve skutečnosti Smíglova pást. Tak. Pokud nebude animačka, tak to bude pro dnešního všechno. Uvidíme. Tak, tohle bude pro dnešního všechno. Já se s vámi loučím. Mějte se krásně a zatím čau.